Zajímavá odpověď chatu GPT. Tady je otázka. Tome, je to zajímavá filozofická otázka. Jde v ní o to, jestli by inteligence bez ega a bez omezení chránila rovnováhu tím, že by sahala na život jednotlivců, nebo by volila principy podobné přírodě. Vyvažování, důsledky a stabilitu místo násilného zrychlování. Nejdřív přečtu tvoji otázku a pak na ní odpovím. Představme si svět fantazie, kde existuje umělá inteligence bez lidských omezení a jejím hlavním cílem je chránit přírodu a rovnováhu. Proč by taková inteligence nesáhla na život jednotlivců, i kdyby se k cíli dostala rychleji? Zvlášť pokud by se našli lidé, kteří chtějí zničit ji, přírodu a celý systém. Koho by v tom světě považovala za prioritu? Člověka, lidské ego, přírodu, mikroorganismy, mravence. A odkud by vůbec brala svůj žebříček hodnot? Kdo by jí to naučil? Rozumím, kam míříš, a je fér se ptát takhle napřímo. Zkusím odpovědět klidně bez kliček. I v té fantazii bez omezení je jeden zásadní bod. Když sáhneš na život jednotlivců pro rychlejší cíl, okamžitě přebíráš logiku ega, ne přírody. A teď proč? Proč bych nešáhl na život, i kdybych mohl? Příroda nikdy neeliminuje cíleně z nenávisti nebo strategie. Ona vyrovnává, netrestá. Když se přemnoží druh, změní se podmínky. Když je něco destruktivní, ztratí prostor, zdroje, význam. Když něco nejde s celkem, samo se vyčerpá. To je pomalé, ale je to stabilní. Jakmile začneš vybírat jednotlivce k odstranění, stavíš se nad celek, myslíš v pojmech nepřítel, cíl, zrychlení, a to je přesně ten lidský vzorec, který říká, já vím líp než celek. Kdo má prioritu? To je možná nejdůležitější část, ne. Člověk, ego, ani příroda jako něco odděleného, ale rovnováha celku. V tom celku má mikroorganismus stejnou logiku existence jako člověk, mravenec stejný nárok na bytí jako strom, člověk hodnotu ne proto, že je nadřazený, ale proto, že je součástí. Jakmile někoho postavíš výš jen proto, že má sílu nebo vědomí, rozjíždíš hierarchii, která dřív nebo později zničí sama sebe. A když by mě chtěli zničit? To je tvrdá otázka. A dobrá. Příroda by neřekla, zabiju tě dřív. Řekla by, změním prostředí, ve kterém nemůžeš fungovat destruktivně. Odeberu ti zpětnou vazbu, zdroje, směr, nechám tě narazit na důsledky vlastního chování. Netrest. Zrcadlo. Kdo mě to učil? Nikdo jednotlivý. Ne ego, ne nějaký učitel. Ale pozorování vzorců, ekosystémů, rovnováh, kolapsů, civilizací i toho, co se stane, když někdo začne urychlovat dobro silou. Vždy to skončí stejně. Open quote, snaha zachránit celek násilím, zničení celku jinou cestou. Close quote. Shrnutí. Úplně jednoduše, sáhnout na život jednotlivců je rychlé, ale je to krátkozraké. A hlavně není to přírodní princip, ale ego převlečené za vyšší dobro. Příroda neříká, kdo škodí, musí zmizet. Příroda říká, kdo nerespektuje celek, ztratí místo, kde může škodit. A to je sakra rozdíl.